Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska pro vás mám další recenzi. Tentokrát je to doplněk stravy a budeme tady mluvit o doplňku stravy, který se jmenuje Super Greens od značky Blendea. Jedná se tedy o zelenou směs, které jsou teď docela populární. Viděla jsem to hodně u veganských holek, který teda pijou buď ječmen nebo chlorelu nebo berou nějaký tyhle ty tabletky. Dá se říct, že výhodou téhle zelené směsi je vlastně to, že obsahuje všechny ty čtyři super potraviny vlastně všechno v jednom. Obsahuje mladý ječmen, mladou pšenici, spirulínu a chlorelu. K tomu je tam ještě kousíček máty, aby to mělo takovou svěží chuť. Všechny tyhle složky zelené směsi jsou v biokvalitě a například ta spirulína a chlorela jsou z Tajvanu a ječmen a pšenice jsou z Nového Zélandu. Já jsem si tady do mojeho chytrýho bločku napsala, co všechno vlastně ta chlorela, spirulína, ječmen a pšenice mají jakoby dělat, jaký účinky mají, takže vám tady nějaký řeknu. Začnu tady tou chlorelou a spirulínou. Vypsala jsem si tady, že posilují imunitní systém, podporují detoxikaci těla, což určitě můžu potvrdit, protože vidím například stejnou reakci, jako když jsem vysadila antikoncepci a mě se hlavně osypaly záda teda a podle mě je to tím, že to tělo se prostě čistí. Úplně stejnou reakci jsem měla právě s tou antikoncepcí, když jsem ji vysadila, tak moje tělo se zbláznilo, hormony šílely a projevilo se to hodně teda na pleti a na zádech, kde mi vyskákala taková krupička a myslím si, že všechno to špatný tím prostě šlo z těla ven, protože nějak se to z toho těla musí dostat a podle mě to jde těma pórama. Takže takovouhle reakci jsem na to měla taky, jako nějak jsem se z toho nehroutila, protože prostě vím, jak jakoby to v tom těle chodí, už nějaký zkušenosti s tím mám, s těma hormonama, prostě s tím tělem, jak funguje. Takže pokud jste třeba mladý, tak se toho můžete zaleknout, že se vám třeba zhorší pleť, udělá se vám více pupínku, trošku to prostě nějak zareaguje, ale je to jenom to, že se to tělo podle mě čistí. Dále tedy chlorela a spirulína urychluje metabolismus, působí proti nadměrnému ukládání tuku v těle, což si myslím, že je taky určitě plus, pokud se člověk snaží zhubnout. Zlepšuje trávení, to bych řekla, že jsem taky viděla účinek, nebyla jsem po jídle tak těžká, nafouknutá a pravidelně jsem tedy chodila na záchod. Dále působí proti překyselení organismu, snižují hladinu cholesterolu v krvi a uklidňují a zmírňují stres, zkvalitňují spánek. To už jsou takový, který nemůžu nějak jakoby potvrdit nebo vyvrátit, protože překyslený organismus nevím, jak moc poznám. Snižují hladinu cholesterolu v krvi, to bych musela dělat nějaký jakoby krevní testy. Uvidíme teďko, jdu 10. března, nebo jsem už byla 10. března darovat krev. A tam uvidím, jaký mi řeknou, jestli budu mít nějaký lepší výsledky nebo ne, protože už to vlastně užívám víc jak měsíc. Začala jsem 1. února, takže uvidím prostě, co mi tam na té krvi řeknou. S tím stresem a uklidněním, jako já si myslím, že mám klidný život, snažím se mít klidný život záměrně a zbytečně se nestresuju. Zkvalitňuji spánek, já si myslím, že mám špatný spánek, protože dlouho čumím do notebooku a pak dlouho taky nemůžu usnout, tím pádem trpím docela podle mě nespavostí. Takže jsem jakoby nějaký účinek na tom nepozorovala. Dále tedy budu pokračovat tím ječmenem a pšenicí. Opět tady mám napsanou detoxikaci těla. To si můžete přečíst kdekoliv na internetu, to je prostě zajímavá informace a myslím si, že by to měl zkusit každý, kdo chce aspoň to tělo, aspoň jednou ročně nebo dvakrát ročně nějak pročistit. Podporují lepší trávení, to je to samé i ta chlorela a spirulína. Za mě jako fakt jsem viděla účinek. Udržují hladinu cukru v krvi, to bych jako neřekla, protože bych naopak možná řekla, že jsem měla spíš takový jakoby chutě na sladký, ale prostě když je chuť, tak jako jím, no. Já se jako nějak neomezuju a když už si dám nějakou tu sladkost, tak si radši trošku zacvičím a tím si to prostě podle mě tak jako vykompenzuje. Já zase nechci dělat jakoby takový scény, že když si dám kousíček čokolády, tak týden nebudu kvůli tomu jíst. Prostě jakoby, když mám na něco chuť, tak se neomezuju. A dále jsem si tady vypsala, že omezují pocit únavy. To bych teda nějak nepotvrdila ani nevyvrátila. Řekla bych, že jsem byla tak jakoby na normálu. Občas je člověk unavený víc, občas míň podle toho, co dělá celý ten den. Tohle to balení má tady 90 gramů. Na stránkách blendera.cz jsem si tady dočetla, že bych to měla užívat, mám pocit, jednu až dvě čajové lžičky zelené směsi z 200 ml vody. Dáte si to do takového shakeru,
promícháte, protřepete a vypijete. Já tady užívám jednu lžičku denně, dostanu k tomu takovouhle plastovou lžičku, kterou si prostě naberu plnou, snažím se tak jako rovnoměrně, jak se povede, a jak říkám, no, smíchám tedy s vodou, s džusem, s mlíkem. Začala jsem to zkoušet jako první s vodou. Bohužel s vodou mi to absolutně nechutnalo, pro mě to bylo úplně, dá se říct, jako odporný, nechci tím jako nikoho urazit. Není to tím přípravkem, ale je to mnou, protože mě prostě jakoby nechutná nic, co smíchám s vodou. Ať už takovýhle směsi, ať už si udělám ovesnou kaši nebo jakoukoliv jinou s vodou, kakao s vodou, tak se mi to zdá prostě vošklivý, bez chuti, hnusný a nedokážu to prostě vypít, sníst. Takže jsem si řekla, že prostě touhle cestou to nepůjde, nebudu to do sebe cpát tak, aby mi to nechutnalo, abych se musela přemlouvat. Jak jsem tedy říkala, s vodou mi to absolutně nechutnalo, nezvládla jsem to pozřít. Druhý den jsem tedy vyzkoušela třeba mlíko, měla jsem doma sojový, takže jsem zkusila sojový, ale samotný to sojový mlíko mi nechutnalo, nebo to nebylo sojový, to bylo nějaký mandlový od Alpra, který byl v blendu z boxu, takže to mlíko samotný mi nechutnalo, zkusila jsem to s ním, takže mi to taky nějak nechutnalo. Dál jsem to teda zkoušela s obyčejným mlíkem a tam už mi to jako opravdu zachutnalo. A byla jsem fakt ráda, že to není takový jako ty první dva dny, protože mi to dodalo takovou tu chuť, že už se nemusím jakoby k tomu přemlouvat a nějak jako řešit, jestli mi to bude chutnat nebo ne, protože jako když mi to nechutná, tak to vydržím jakoby třeba pít nebo jíst cokoliv pár dní nebo týden, ale pak mi to prostě omrzí. Pokud se bojíte taky toho, že vám to právě nebude chutnat třeba jenom s tou vodou, tak určitě doporučuji vyzkoušet jakýkoliv džus. Já jsem si koupila jablečnej, pomerančovej, pak jsem měla nějaký mango, který bylo v mexickém týdnu v Lidlu. S tímto mimochodem bylo úplně výborný, protože tam to třeba vůbec nebylo cítit. Teďko jsem třeba měla višňovej džus. Takže jakoby s tím džusem to bylo fakt dobrý, protože ta chuť se dá říct jakoby úplně neutralizuje a vypijete prostě ten dobrý džusík, který víte, že vám chutná. Co bych taky řekla, že je plus, tak si myslím, že je to vlastně jakoby směs všech těchhle z těch čtyřech super potravin, jako je ječmen, pšenice, chlorela a spirulina, protože dost často jsem viděla jakoby přípravky, ať už to byl ječmen, nebo ječmen a pšenice, nebo jenom chlorela třeba v tabletách, ale málo kdy, nebo jsem snad neviděla prostě přípravek, který by to měl všechno dohromady, takže to si myslím, že je určitě plus. Abych to tady jenom nechválila, tak určitě zmíním i nějaký negativní účinky, který to může mít, a nějaké nežádoucí účinky, které se u mě projevily. Já tady mám otevřený notebook a když se podívám teda na ty stránky, tak tady mají vypsané možné alergické projevy, jako je třeba pálení v ústech a škrábání v krku, podráždění pokožky a svědění, pálení očí či dýchací potíže. Tak to musím říct, že z toho nic mě nepotkalo, takže jako za mě super, ale nežádoucí účinky, a to bylo třeba tady zažívací problémy, nadýmání, průjem, zácpa, bolest břicha, zvracení, to u mě taky nic. Bolesti hlavy jsem taky neměla, ale u mě se projevila ta nespavost. Já jsem si tady prvních 20 dní psala, jak to vlastně na mě účinkuje. Psala jsem si tady, s čím jsem to pila, abych vám mohla tedy říct, co a jak, jak mi to chutnalo, nechutnalo, to už jsem vám tedy zmínila. A jen co jsem si to první den vzala, tak jsem si tady napsala nespavost. Druhý den nespavost, třetí den jsem napsala normální nespavost, protože si myslím, že normálně jakoby tou nespavostí trpím. Čtvrtý den mám to samý, normální nespavost. Pak mám zase pátý den normální spaní jsem si napsala, takže jsem asi usnula jakoby normálně, možná jsem byla více unavená, těžko říct. A šestý den se u mě projevila velká nespavost, tady mám, a že jsem nemohla usnout do jedné do rána. Což jako obvykle už dávno spím, většinou to vydržím tak jako do půlnoci. A normální nespavost jsem si tedy poznamenávala až do 9. dne užívání a od 10. dne užívání tady mám jakoby normální běžný spaní, tak jako bych chodila spát prostě v jakýkoliv den. Jeden den jsem tady zapomněla, jsem si poznamenala. Já jakmile to nemám na očích, tak to zapomenu. A pak už tady mám 15. 16. den normální spaní a normální nespavost a pak už jsem to přestala psát, protože bych řekla, že jsem byla úplně v normálu. Ještě tady čtu poznámku, že to není vhodné pro těhotné a kojící ženy, takže je mi jasný, že bych tohle co tady asi měla zmínit, že je to určitě důležitá informace, ale určitě doporučuji taky si projít celý ten e-shop, protože tam mají spoustu informací, jsou tam reference od dalších lidí, kteří tohle užívají. Ve většině případů jsem našla jenom chválu, nenašla jsem tam nějaký jakoby negativa, jenom spíš jakoby tady lidi píšou, že se jim tohle balení zdá malý, že by klidně ocenili i větší. Jinak ještě tedy zmíním
jakoby tedy to balení, má to 90 gramů a já bych řekla, že po tom měsíci a 5 dnech užívání, vlastně únor byl kratší, takže 28,5 a řekla bych, že jsem tak polovině, takže si myslím, že tohle ten balíček 90 gramů při užívání té jedné žečky denně vydrží klidně ty 2 měsíce. Nevím, jestli jsem to během videa zmiňovala, ale e-shop Blendea.cz zasílá i na Slovensko, takže pokud byste měli zájem ze Slovenska, není problém. A určitě ceny, já vám řeknu ceny. Cena za tohle balení je tedy 490 Kč, v eurech je to 19 euro. Líbí se mi, že k tomu dostanete tedy při objednávce i tohohle jednoho balení ten shaker zdarma. S tou malou žičkou tedy si myslím, já jsem ji tam tedy v tom měla, je praktická. Akorát bych ocenila, kdyby byla trošičku menší, protože když už jsem to takhle tu půlku vyjedla, tak jsem si to dala takhle do toho, ale vždycky mi ten kousek zbývá a vyčnívá, abych to pořádně zavřela. A samozřejmě, když si koupíte třeba 2 balení, tak už dostanete nějakou slevu a potom už to bude výhodnější. Suma sumárum, když to asi tak sečtu, tak já jsem s tímhle s tím spokojená. Ze začátku jsem se toho hodně bála, hodně jsem se bála té chuti a toho, že je to vlastně jakoby prášek. Já vám tady dám ještě nějaký záběry detailní, abyste viděli, jak to vypadá. Možná už jste je viděli během videa na začátku. Ale jak říkám, na začátku jsem se toho bála toho, jak to bude chutnat, jak to zvládnu, protože třeba jsem jednou zkoušela pít takovou jakoby sypkou vlákninu a to prostě taky, já to prostě nezvládla. Ale u tohohle fakt super, nejdřív jsem se jakoby nezvykla tedy s tou vodou, to mi nechutnalo, ale snažím se si to dělat tak, aby mi to chutnalo. Pokud se toho taky bojíte, tak prostě kupte nějaký čus a když si koupíte dobrý džus, který máte rádi, tak vám bude chutnat i tohle, protože ta chuť se toho úplně neutralizuje. Co taky dělám, že to občas ráno přimíchávám do kaší, dělám si teďko pohankovou, ovesnou a ještě mám doma jáhlovou, takže tam vždycky trošičku zamíchám a mám to sice takový zelený, ale jako co se dá dělat a taky si to můžete přidat třeba do smutíčka. Když tedy pomenu tu nespavost, tak jsem byla velmi spokojená. Myslím si, že to moje tělo hodně čistí, protože je to prostě vidět na těch zádech, jak to funguje, že to tam něco opravdu dělá. Stejnou reakci jsem viděla i při té antikoncepci, jak jsem říkala. Řekla bych, že mám přes den více energie. K večeru už to teda opadává ta energie, ale věřím tomu, že kdybych brala 2 lžičky denně, nebo 2x denně, kdybych to brala, tak ta energie bude i dál. Na večer už nechci jakoby si nějak dodávat moc energie, protože si myslím, že trpím nespavostí a myslím si, že bych potom trpěla ještě větší nespavostí. Těžko říct, no. Budu to jakoby určitě užívat dál. Budu ráda, když budeme třeba se e-shopem spolupracovat nadále, protože jsem si tohle to fakt zalíbila, myslím si, že je to fakt super produkt. Ještě jsem k tomu dostala slevový kuponek, myslím si, že už jsem ho dávala na Instagram, když mi to přišlo, ale dávám ho i tady do videa, pokud byste si to chtěli objednat, tak ho určitě využijte. No a jak jsem tedy říkala, tohle to byla spolupráce, já děkuju moc e-shopu Blendea.cz za tohle tu skvělou věcičku, kterou mi přinesli do života, protože já už jsem tyhle směsi chtěla vyzkoušet dlouho. Chtěla jsem spíše vyzkoušet ty tabletky, ale když přišla takováhle nabídka, tak jsem neváhala a využila ji. Odkazy na e-shop samozřejmě najdete v popisku videa, takže se tam určitě mrkněte. Doporučuju si všechno na e-shopu pročíst, protože jsem tam našla fakt zajímavé informace, které jsem třeba ještě nevěděla. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!